Ahoj, my vás vítáme na našem kanále Máma v Německu. A já vám ukážu, co jsem dostala za dárek od Ježíška. A to byl tenhle hezký Barbie karavan. Já vás taky vítám. Já jsem tady s Kačenkou za kamerou. Je tady i Tereska a jdeme na to. A nejdříve si teda představíme krabici, přátelé. Takže tady ji máme. Takhle vypadala ta krabice. Docela velká. Přesně tak. Karavan. Ano. Ten karavan je teda v růžový barvě, jak vidíte. A tady jsou teda podstatní ty rozměry. Tady je teda napsáno na té krabici 41 plus něco. Krát 81 plus něco. My jsme to teda měřili, vyšlo nám to jinak. Takže my jsme to naměřili takto. 59 krát 22 a rozložený potom 84 krát 63. No, takže jestli to pro vás je důležitý, tak prosím. Jinak tady máte postup rozkládání. Byl u toho samozřejmě také přílohou leták. Takovýhle leták. Ano. A tam máte teda vidět i všechny věci, které byly přílohou. Ano, Teresce se karavan moc líbí. Líbí se i Aničce a Sáře, viď? Ani a Tery a Sáro a Kačko. A tady teda vidíte, co vše bylo přílohou. Vy jste si teda museli samolepky polepit na ten karavan, takže tudíž my už máme auto polepený. Ano. A jinak tady byly kartáčky, hrnečky, flašky, ovladače, příbory všelijaký, nabíračky, pánvičky, zubní kartáček, talířky, dokonce na grilování marshmallowny a potom z větších věcí teda, to byly dvě židle, které se rovnou používají jako přední sedadla do automobilu. Ano, na dvě věci jsou. Ohniště, potom tohle, to jsou nějaké ty zástrčky do lednice, viď? Aby se to jídlo tam drželo, protože ty jídla mají pod sebou takový knoflíčky. Co je toto? Tohle je ten nástavec dopředu, kde je ta značka. To se tam připínala, jo? Ok, tak to už jako je tady daný, to je tady. A to se dá teda asi odepínat, abyste mohla Kačenko dávat ty panenky, viď? Asi jo. A tady potom máš teda přikrývky. Tuto je jakoby houpací síť, v podstatě, dvakrát. Ano, tady je další přikrývka a stoleček, který se dá taky rozložit. Tak a teďka už ukážeme auto v reálu. Ano, takže takhle vypadá to auto. Krásný. A jak teda vidíte, není až tak velký. Ano, ale je z plastu. Je celý z plastu. Kačenko, zkus ještě odepnout ten předek, to jsem totiž nevěděla, že to ani lze. Takže přátelé, my jsme se pokusili teda vlastně odepnout ten předek. Možná to teda lze, ale nám to teda teďka nešlo. Takže ten, kdo máte, tak nám schválně napište do komentářů, jak na to, jestli to lze nebo nelze. Protože kdo ti to skládal, Kačenko, o Vánocích? Honza a já, ale já jsem neviděla, jak to tam dal. Takže jako my to zase nechceme zlomit, takže prostě nevíme, jestli to dá nějak vycvaknout. Bylo by to praktický, protože by se tam lépe nadali ty židle. S těma panenkama. Tak a teďka teda jdeme na to a ukážeme už konečně, jak to auto vypadá. Takže? Takže vypadá takhle, je růžový, celý růžový. A tady jsou nalepené samolepky. Všude samolepky a tyhle okýnky. Se jí takhle otevřít. To je zrcátka. Vycvakávací zrcátka. Radši takhle mít. Kde, kam jedete? Krásný. Takhle vlastně střecha. Vypadá to opravdu jako opravdový auto. Z druhé strany jsou dveře, dveře a okýnko. Dveře, ty se nedají otevírat. A nám to nějak nevyšlo tady, protože nějak to tam nejde posunout víc. Ty kola jsou takový lesklý, fialový, ale to není moc dobře vidět. Takový růžový, ty se je zdálky, taky jsou růžový. A ze zádu, přátelé, je žebříček. Ano, tady nahoru. Můžou panenky les vlastně nahoru do své postýlky, jo. Protože na střeše vlastně potom uvidíte je postel. A to je velká postel. Takže Kači. No. A ještě, tady vidíte okno, to se pak odklapne a máte to jako stůl, to vám pak ukážem. Jinak tady vlastně do krabičky si Kačenka dala vlastně ty věci, co byly přílohou. Tahle panenka teda ne, to jsme koupili extra. I ten kruh. Který byl ještě ten kruh. A ten pes. Pejsek, kde je pejsek? Tady je pes, přátelé. Pes. Pes s brýlema, veď tedy. Ano, aby mohl plavat, veď. A dokonce
I tady Kačenka má brýle, Ano, že? já jsem ji oblíkla, vidíte? Dala už si ji sukni, viď? Dobrý, takže jdeme dál. A co teda bylo přílohou toho kamionu? Tak a tam byly tyhle dvoje židle. Fialový. Buď s páskem, nebo bez pásku. Tam, tam, tam. Tak a teďka ukaž schválně, jak na něj dáš tu panenku. On se dá takhle odklopit. Musím říct, ale ty děti tam jdou dobře dát. Ty dospělí ne, protože mají dlouhé nohy. Takhle. A dítě řídí. Ještě nikdy jsem to neviděla. Že to se může dát. Tak a jak vidíte, už jede. Už jede, už to frčí. Ty dospělý panenky ten jdou hůř, protože jsou dlouhý, ano. Tak a teďka ho rozložím. Takže koukejte. Nahoře je takový knoflík, na který se zmačkne. 3, 2, 1. O, přátelé, viděli jste to? Je to čáry máry fuk. A už vidíte jednu stranu teda toho karavanu. A to je sice ta kuchyňská část. Je to takový propracovaný, mě se to strašně líbí, tady je umyvadýlko. Tady dokonce po straně, jestli vidíte, si můžete zavěsit utěrku. Ano. Ano. A trouba. Máte tady teda troubu funkční, že? A lednice. Sporák a lednice. Ano, i Terese se to mega líbí, viď? Ano, ona vždycky tam pohájá panenky. No, Tereska má nejraději teda ložničku tady v horní části karavanu, kde vždycky dá svoji panenku, viď, Teriku, že? Ano. Tak, a taky vyplním tu kuchyň, no. Takže tam patří ten stůl. Tady se tady dá venda. Ten se může dobře to podložit. Pak máte i rovnou dvojité. My to většinou podkládáme z důvodu hlavně toho, aby Tereska na to moc nestlačila, aby to neprasklo. Jinak ten stůl si samozřejmě můžete dát i dovnitř auta. Ano, protože toto jinak slouží na obrázku jako stoleček, kde jenom přišoupnete vlastně ty židličky, jak říkám my, podkládáme. Víte, tači? Aby to rychle prasklo. Dobře, tak. A jdeme teda na tu kuchyň, ukážeš, co tam všechno je a vybavení. Ano, takže mlíko. Nejdřív teda do ledičky musíš asi dát ty plástve, tačí. Tady jsou šedý. Ukážu, ty se sem pak nasunou. A nejlepší je to vyndat a dát si tam to jídlo, protože takhle to může taky prasknout. Jasně, tak nejlepší určitě je si s tím pohrát v ruce a pak to zastrčit do lednice. Takže například tady máte mléko. Vidíte, že jsi dala tohle? Taky špuntíky nacvakávací. Musí takhle zacvaknout. A šup! Super, mléko je skoro v lednici. Co potom ještě dáš, Kači? Džusik. Tak? Ano, ještě něco máme. Máme ještě vodu a tak dále. Jsou tady ty dvě vody. A všechno můžou chytnout do ruky, to vám řeknu. To všechno udělám tak, že ty panenky to můžou uchopit. Takhle jsou vodičky. Ano, a to stačí, nemusíme úplně kompletně všechno dávat, viď? A vy vlastně zastrčíte krásně do té lednice a tu lednici můžete teda zavřít. Ona je teda opatřená takhle. Tady vlastně máte tu sodovací komoru, která je teda jako jenom nalepená, není funkční. A já vám ještě něco ukážu. Zevnitř, tady máte vidět věci, jako třeba dort a tak dále. Aha, vody. Hezký věc. To jsem se až včera všimla. Jinak jsem koukala, že vy i třeba tenhle hrneček, přátelé, můžete dát krásně vařit na sporák, taky se zacvakne, že nemůže spadnout. Viď? Nebo zde. Ano, prostě. Fantazii se meze nekladou. Moc hezký. Koukej to vajíčka. Vajíčka, ano. Tady máme troubu. Ano, rozpečeme popcorn, dej ho tam. Je tam nějaká buchta už trčená, no, tak popcorn k tomu, jako. Čup. A už se to dělá. No, vajíčka radši strčíme rychle tam. Do lednice. Tak. A zavřeme. Takže to by byla kuchyň. Ano. Samozřejmě by bylo vhodné ještě vyndat teda židličky. Vy můžete použít jenom takto. A jinak my používáme i s tím stůlíkem.
Veď, tady si vlastně můžete víc odložit, můžete se povytáhnout, tak a je to. Ale já vám něco ještě řeknu, co je dobrý vychytaný. Vy tam máte tyhle dva malinký židle a ty můžete vzít pro ty velké panenky, pak se tam docela dobře vejdou na ně. Jo, Kačenka používá pro ty maminky a tatínky tyhle malý sesle, protože ty jsou malinký a ty panenka se tam dobře sedne, veď? Jo. A tam to pro děti. Předveď panenku velkou, Kači. Vy, když si dáte tu dospělou ženu, tu dospělou barbínku do toho auta, tak vám to půjde dobře. Protože to první, ta první panenka s tou první židlí, máte dostatek prostoru a vy ji strčíte bez problémů, posadíte, strčíte a může vyrazit na cestu, ano. Ale když chcete dvě, tak se tam bohužel už tak nevejde moc dobře. Ano. Druhá už je problém, proto Kačenka teda používá tuhle tu štokrdli, ano, nebo tu fialovou samozřejmě. A jako spolujezdec dospělý dostává štokrdli. No, musí teda jezdit opatrně, aby nenabourali, protože štokrdle nemá pás, že? Ano. Tak. Dobře. A jdeme dál? Jdeme dál. Na druhou stranu. Ano, přátelé, a dostáváme se k zábavě. Ano, takže tady máme bazén. Ano, to je nejlepší ten bazén, že? My jsme ještě teda neměli naplněnou vodou, to si necháváme na léto, nejlépe na zahradu, viď? A je to super, protože je vlastně takhle krásně skládací, nemusíte ho vůbec sundávat, když skládáte karaván, viď? A jenom tak to rozložíte a složíte. A jako krásně se to panenkám teda líbí, krásně se klouzají, hopy, dokonce i sukni. Tři, dva, jedna, teď. Hezky se klouzáte, Kačenko, hezky. A já se půjdu asi napapat. Takže já jsem vám chtěla ukázat ten stůl, jak sem pasuje. Ano, aby se maminka mohla jít napapat, tak Kačenka musí dát teda do kuchyně ten stůl, protože když třeba prší a oštivý počasí, tak je dobrý teda se nasnídat přímo uvnitř karavanu. A to samozřejmě můžete taky. Takže tady máme televizi ještě. Ano, to je teda televize, přesně tak. A takhle se můžou dát židle. Je jedno, jak se dají. Ano, záleží jenom na vás, jak si to uděláte. Můžete samozřejmě si to udělat i jako obýváček. Spojíte si třeba ty dvě židličky na tuto stranu a můžete koukat na televizi, viď? Jo, i ze zhora. Ano, přesně tak, jak vy chcete. Takže maminka si může sednout, maminko, jdi, vyzkoušej to. Děkuji, Kači. Tak a maminka už baští. Tak, i s pejskem. Ano, já jsem vám ještě chtěla ale ukázat, co si můžete pak zavěsit ty houpací podložky. Ano, když si maminka napapá, tak bych chtěla určitě odpočívat, ano. A pak z toho můžu taky koukat na televizi. Super. Super vymyšlený, protože když potom máte celou rodinku, tak se vám tam vejdou všechny panenky, viď? Ano, a třeba miminko můžete sem dát jen postýlku. Tak, super, maminka už hajá. A ještě Kačka i s kruhem. A gute Nacht. Tak se přesuneme nahoru. A Tereska už vám tady ukazuje další spací čas. Tady vlastně máte jakoby částečně vlastně tu střechu. Můžete si ji vlastně i odklopit úplně. A zde vlastně máte další postel, můžete to mít i jako dětský pokojíček takový, viď? Já takový malinký a koukejte. Tam pasují tyhle polštářky. Mhm, to jsou polštářky plastový. Ano, my máme fialový a růžový. Ano. A? Uj, spinka. Kasi. Ještě ji přikryjeme. K tomu máte dečku, takovouhle krásnou deku. Jo, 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 sama. A Tereska sama přikraje, viď tedy? A ještě. Jsi se obráceně, ale nevadí, už spinka, jo, super, tak ještě dá střechu, kdyby náhodou pršelo, viď? A šup, a je to, a koukejte, gute Nacht. A já vám ještě něco ukážu, tady to můžete odklopit a dát tam třeba, kde už nespíte, se můžete dát deku. To je úložný prostor pro deky, super, takže vy třeba tady můžete takhle umístit. Teďka nějakou tu sukínku, tak. A pak to máte i na nohy. A je to. Jo. Takže maminka spinka, Kačenka spinka a když se holky zbudí, tak co udělají?
Musíš se jít umýt a na záchod si dojít. Tak kde pak máme toto? Toto zázemí toaletní, viď, Terry? Kačka se bojí, tak šla máma do postele. Ano, už spinkají spolu. Moje ruka je trochu vyvrácená. Oh. Deka obrácená. Oh. Dobrou noc. Jsme na plácu. Dobrou noc. Tak. Tak, přikryjeme. Tít. A takhle vypadá ta koupelna. Takže tady je šatna, já jsem si možná háčky, ty tam jinak u toho nebyly. Mhm, to jsou věšáčky, viď? Ano. Tady je vlastně sprchovej kout jinak, přátelé, a vy si vlastně ho, když je auto složený, dáváte do té pravý části a jinak ta sprcha je v levý části, jak vidíte. Ano. Ty si můžeš jinak to sprchovat. Ano, a dokonce výklopný umyvadlo, Kačenko vám ukáže. Takhle. Ano, sklopit. A tam jsou toho ty kartáčky. Ano, a Kačenka už jde vybavit koupelnu tady kartáčkama. Tady máme záchod, viď? Mastička. Je krém, ano, na opalování třeba. Jo. O, papír tu máte. Potřebuju na záchod. Tak jdi. Tak. Krásně hačá na záchodě. Jinak, pánové a dámy, milé děti, přílohou je samozřejmě také ohniště, protože každý správný karaván zaparkuje někde v přírodě a vy jdete kempovat, viď? A k tomu jsou taky ty židle. To jsou ty kempovací židličky, ano. A opejkat nebudeme buřty, ale marshmallowny. Je to nádherná sadička. Ano. A když už se teda opečou, tak se taky musí spapat a přece na talířku. Ano. A my jsme něco úplně zapomněli. My jsme zapomněli ukázat ovladač. Ukáž. My máme růžový ovladač. Skoro stejně, jak máme v realitě, nebo? To je podobný, ano. A možná bych ho i někam tady zavěsit. Není tady nějaký háček na tu televizi tady třeba? To připravený? Ne, to se pak tam... To asi mají na posteli. A nebo tak to, viď, by to šlo. Jo. To tady mají zavěšený, ano, a je to... A nebo tady. No, nemáme to ještě dlouho, nemáme to ještě vychytaný, ale je to dobrý. Jinak Kačenka má spoustu panenek. Takže samozřejmě my si budeme hrát i na maminku, s tatínkem, s Tereskou, s Aničkou, s Honzou. Máme všechny panenky, viď? Dneska jsme ukázali jenom zlomek toho, abyste si udělali takovou tu představu o tom, jak to auto vlastně vypadá. A dneska ještě je důležitý, Kačenko, ukázat jednu věc, jak se to auto složí. To je docela těžký, viď? To jsem vždycky nevěděla, Kačenka mi to dneska naučila. Takže nejlepší je si vyndat ty věci z toho teda. Protože pak se může stát, že něco ztratíte, nebo to pak nejde zavřít. A nebo si to špatně překlopíte, nebo zapomenete něco a pak vám to nejde zavřít. Takže ideální vlastně zavřít i to umyvadlo, tu sprchu si dát do té pravý části, viď, složit bazén, ty hadry vyndat. Tohle může taky vyndat, já to radši vyndávám. Jako samozřejmě ty části, co je řidič, by nevadily ty věci. No. A jdeme na to a Kačenka ukáže. Takhle. Přidržíte. Takhle. Přimačknete jednu část. A má to držet. A musí držet, ano. A pak to je ze stoleček. Teďka druhou část. To je stoleček. A střecha. A je to. A může vydánět. A jedeme. Česí, česí, pála, pála. Tí. Oh,